Ergonomie a komfort je samozřejmě velmi důležitý faktor při výběru myši. Osobně mám výbornou zkušenost, Logitech G604 má hezky místo na palec a zároveň i malíček opravdu při používání a stříhání, tak jsem si na tenhle tvar velmi zvyknul. No ale u herních myší se těžko hledá nějaký ergonomický design. Já jsem si teďkon požádal o testování Coolermaster MM720, která má hodně zvláštní design, ale my si ho dneska vyzkoušíme, řekneme si, jestli je ergonomický, jestli se s tím dobře hraje a celkově si řekneme, co všechno tahle myška umí. Takhle zvláštně teda vypadá myš Coolermaster MM720, my si ji za chviličku otestujeme. Součástí balení jsou tyhle nalepovací gripy, které mají velmi hrubou texturu, jak na levou, pravou stranu, ale i na samotný tlačítka. Můžete nalepit a potom budete mít takový přilnavější stisk, takže případně rozhodně doporučuji využít. Na spodní straně jsem si všiml, že máme obrovský PTFE kluzáky, takže myš potom bude klouzat po podložce krásně. A součástí balení je taky jeden náhradní pár, takže až je po třeba roce ošoupete, jednoduše nalepíte nový. Myš jsem si právě zapojil, zkouším tvar a je naprosto skvělej. Tady mám hezký místo na prsteníček, tady místo na malíček, tady místo na palec a opravdu myš je krásně ergonomická a rozhodně vyzkoušíme gaming. Ještě než se do toho pustíme, tak si ale myš musíme zvážit, protože váha tady je nějakých rekordních 49 gramů, ukazuje 48 gramů, což je fakt velmi nízký. Když si to porovnáme s Logitech G Pro X Superlight, ta vychází na nějakých 61 gramů, takže tohle je ještě o 10 gramů lehčí myš a to při hraní rozhodně oceníte. Co tady dále stojí za zmínku, tak jsou optický spínače, životnost 70 milionů stisknutí, protože značky jako Logitech a další používají tradiční spínače, který často bývají náchylný na double klikování. Místo jednoho kliknutí uděláte omylem dvě a to nechcete, pokud teda nejste Minecraft hráč. Optický spínače na to nejsou zas tolik náchylný a taky mají lepší odezvu. Není to zas takový rozdíl, přibližně třeba 3-4 milisekundy, oproti tomu, kdybyste třeba přešli z 60 Hz monitoru na 144 Hz, tak to je rozdíl třeba 20 milisekund. Takže tím uděláte určitě větší rozdíl, ale nějaký rozdíl mezi tradičníma a optickýma spínačema tady je, ale není zas tak velký, nějaký teda ty 4 milisekundy. Právě jsem si chvilku zahrál CSGOčko a ještě jsem si zkoušel střelbu. No a řeknu vám, že ten design je opravdu vybiplaný, fakt super. Nejenom, že to je příjemný a hraje se mi s úsměvem, ale taky cítím trošku větší jistotu při hraní, takže design se tady sakra poved. Já se na tuhle myš chci podívat ještě trošku detailněji, protože opravdu za mě to je jedna z top herních myší. Máme tady i kvalitní PMV 3389 senzor. Líbí se mi, že přímo na myši můžu upravovat podsvícení, zmáčknu kolečko a mačkám tady tlačítko ze strany, tím měním ty režimy. A když tady mám celistou barvu, ještě můžu držet kolečko a mačkat druhý tlačítko ze strany a tím vlastně měním barvu. Vy to moc nevidíte, ale červená, žlutá, zelená, něco málo vidíte. Takhle potom vypadá aplikace Master Plus, kterou využíváte k tomu, abyste si myš nastavili. Nejenom, že zde máte možnost upravit si, co mají dělat boční tlačítka, máte zde ale i ty komba, což je přesně to, jak jsme si ukázali, že přímo na myši můžete upravovat podsvícení, ty jednotlivý komba si zde můžete upravit, takže to klidně může dělat něco jiného. Pak tady máme záložku Performance, kde máte několik režimů sensitivity, já jsem si třetí režim, kde bylo 1200, upravil na 1000, to se mi zdá jako takový nejlepší režim pro hraní, ale to si samozřejmě otestujte na vaší podložce. A pak tady máme nějaký další hardwareový úpravy, takže s tím si můžete vyhrát. Já tady možná zmíním, že na myši máme ze spoda tlačítko pro změnu sensitivity, změnu DPI. Vždycky se vám zbarví kolečko, takže víte, který profil zrovna používáte. Dále zde máme záložku Lightning a tady se mi líbí, že kteroukoliv barvu nastavím v aplikaci, tak se velmi věrohodně zobrazí i na myši. Ať už to je fialová, ať už to je žlutá, nebo i další barvy, všechno vypadá velmi podobně. No a to podsvícení na myši, jak si můžete všimnout, tak je velmi výrazný, velmi sytý a máme ho na kolečku a ještě v dolní fázi myši. Pokud bych měl teda celkově zhodnotit Coolermaster MM720, já jsem obrovsky nadšený. Mně se hlavně líbí ten design, protože to, jak mi tam dopadne malíček, prsteníček, palec, tak je velmi příjemný a
Přemýšlím o tom, že si ji vezmu domů jako svoji hlavní herní myš. Sice není úplně nejlepší, nemá nejlepší senzor, není bezdrátová, ale sakra, ten design se mi tady hodně, hodně líbí. Má taky pěkný podsvícení, je výrazný a hezky koresponduje s tím, co vidíte v softwaru, to taky chválím. Líbí se mi i nízká hmotnost, 49 až 50 gramů se hrozně řadí k tomu nejlepšímu, co na trhu máme. A i ta cena není vůbec nějak drahá, tahle myš vyjde na 1400, tedy přibližně 52-53 euro pro slovenský fanoušky. Někde se prodává trošku dráž, někde je levnější, ale zkontrolujte si to přes odkazy dole v popisku. Takže to vůbec není moc za myš, která má tenhle pěkný design. Vidím tady dvě nevýhody. Za prvý, pokud máte velkou ruku, pro vás tahle myš rozhodně nebude, je spíše na menší až střední ruce, protože pokud máte velkou ruku, tak ten design vám rozhodně vyhovovat nebude. No a taky bych tady rozhodně rád viděl bez drát, protože jako drát mi úplně nevadí, nemusím to potom nabíjet, ale opravdu teď třeba teďkon vidíte, jak mě to pořád tahá a potom se s tou myší nehraje zas tak dobře. Kdyby tady byla verze o nějakých 600-800 dražší, tak já bych rozhodně šáhnul po té dražší verzi bezdrátový, protože už jsem si na to tak nějak zvyknul, nabíjet mi nevadí a osobně bych ocenil, kdybych nemusel používat drát, ale samozřejmě je to i na vašich preferencích. Každopádně i za tuhle cenu, i tahle drátová verze, tak rozhodně stojí za doporučení a to by asi pro dnešní recenzi bylo všechno. Klidně mi napište, co si o takovýhle designech myslíte vy, kterou osobně třeba používáte vy. Vím, že často používáte na hraní i myše vertikální, což bych asi nezvládl, ale naprosto to chápu, to jsou taky skvělé ergonomické myši a taky můžou sloužit naprosto skvěle. Tak jo, pro dnešek všechno a mějte se hezky. Uvidíme se u další mini recenze. Čau es.